No, to nejsou moje snímky, to je od té paní doktorky, ale jenom jak jsem tak deformován svým povoláním, jo. To je vždy kode mě pěkná, vždycky já si ani nevšimnu, já si všimnu, jestli má oblíkus externus abdominis, nebo... Je vám jasný, že s kabelkou v pravý ruce a s mobilem v levé, když jdete, rotační pohyby se nekonají. Proto ten napnutý krk. No. Takže měl by ten člověk, když už chodí, chodit s volnýma rukama a nic v nich nenosit. Můj dědeček byl voják v Rakousku, Uhersku, ve Vídni a když šel po ulici v té uniformě, tak nesměl nosit kufry. Nic. Takže babička musela jít s kufrem 5 metrů za ním, aby nedělala ostudu. Jo? A on šel pěkně s tou šavlí tady takhle a měl krásnou volnou krční páteř. Babičku pošleme na rozcvičku, co to říká? Jo?